Dobrý den, děkuji za pozvání a za úvod. Můj příspěvek se možná bude trochu odlišovat od většiny toho, co zde dneska uslyšíte. Předpokládám, že smyslem většiny příspěvků zde bude demonstrovat nejrůznější hodnoty mesaliance mezi výtvarným uměním a divadlem. Já začínám příspěvkem o muži, jehož kariéra byla postavená na kritice právě podobného postupu, na kritice kontaminování výtvarného umění divadelními postupy, přesně řečeno divadelními výrazovými prostředky. A kariéra tohoto muže na podobných závěrech svým způsobem stojí i dnes, ale k tomu se dostaneme během mé prezentace. Tím mužem je už zmiňovaný Michael Fried, americký kritik, historik umění, který patří do generace dějepisců umění ve Spojených státech, která přišla ke slovu během 60. let, která byla významná mimo jiné tím, že se zabývali současným uměním a působili jako kritici a současně byli vystudovaní historici umění, měli za sebou univerzitní studia tohoto oboru, což byl případ i Michaela Frieda, který v 60. letech studoval dějiny umění na Harvardu. Vedle toho se paralelně věnoval umělecké kritice, jejímž produktem byl i slavný esej Art and Objecthood, umění a objektovost z roku 1967, ke kterému se za okamžik dostaneme. Zde je třeba říct, že Michael Fried byl extrémně ovlivněn Clementem Greenbergem. Můžeme ho považovat za jakéhosi modernistického fundamentalistu, i co se týče stylu jeho psaní, které stylu psaní jeho výtvarných kritik ze 60. let, které jsou velice nekompromisní a které přímo vylučují určité postupy z umění a jsou prohlašovány za neumělecké a podobně. Sám Fried se považuje za někoho, kdo Greenbergovy myšlenky rozvíjí. Je to uvažování postaveno na nějakém hegelovském vývojovém modelu umění, kdy je důležité, že jednotlivé druhy umění jsou samostatné a směřují ke svému dalšímu zpřesňování, k hledání esence výrazových prostředků jednotlivých druhů umění. To znamená, že v tomto modernistickém pohledu se má malba zabývat výrazovými prostředky malby, sochařství se má zabývat výrazovými prostředky sochařství a tak dále. Co bylo zajímavé na tom eseji Umění a objektovost, je to, že postuluje životní téma Michaela Frieda, kterým je vztah mezi uměleckým dílem a divákem. A k formulování tohoto tématu se Michael Fried dostal kritikou minimalistického umění a především minimalistického sochařství. A on si na minimalistických dílech, na minimalistických výstavách, aby jsme byli přesní, uvědomil, že minimalismus se ve své podstatě zabývá okolnostmi, za kterých se divák setkává s uměleckým dílem. Takže vlastně to je ten zdroj kontaminace divadlem, že to dílo vlastně nestojí samo na sobě, ale je důležité jeho inscenování, jeho umístění do prostoru a to dílo v podstatě neexistuje, dokavať se nedostane do kontaktu s divákem.
Michael Fried minimalisty nenazýval minimalisty, ale vymyslel si pro ně takový zvláštní termín, název, nazýval to literalistické umění, což bychom mohli přeložit nějak jako doslovné umění v tomto významu. A ta kritika spočívala v tom, že literalisté, minimalisté pracují s výrazovými prostředky divadla a základem minimalismu nejsou samotná umělecká díla, ale způsob instalování objektů v prostoru. Podle něj si minimalismus pomáhal divadelní mizanscénou, do které byly inscenovány těla diváků, a podle Michaela Frieda si tento postup vynucoval spoluúčast diváků na uměleckém díle. On dokonce používá termín spoluvinu na tom spáchaném uměleckém díle. Michael Fried to kritizuje hned z několika důvodů, z několika bodů. Podle něj je to svým způsobem klíčovitý postoj, který je vlastně nějaký postup na jistotu, jak si u diváka vynutit interakci s uměleckým dílem. Tady třeba vidíme instalaci Dana Flavina. Je to v rozporu se zásadami Greenbergovského modernismu, to znamená, že to dílo nestojí samo o sobě a nehledá esenci svých vlastních výrazových prostředků. A nakonec dochází k závěru, že to dílo vlastně vůbec neprezentuje umělecký postup, ale něco cosi jiného. Ta diskuse o té divadelnosti a charakteru divadelnosti v tom roce 1967, konkrétně v tom zmiňovaném eseji, nešla příliš do detailů nebo zákrut divadelní teorie, i když on zmiňuje Brechta nebo Artaura, ale vlastně jenom jako takové boční zmínky. Divadlo pro něj představovalo umění, které v té hierarchii jednotlivých druhů umění nestojí tak vysoko jako třeba výtvarné umění, z toho důvodu, že je svým způsobem uměním syntetickým, které stojí mezi jednotlivými druhy umění a tím pádem vlastně se nemůže dosít takové tak přísné a tak přesné esenciálnosti vlastních výrazových prostředků. Jaké bylo umění, které Michael Fried stavěl do kontrastu k literalistům, minimalistům? Které umění podle něj naplňovalo modernistické zásady? Byla to tvorba malířů z okruhu Colorfield Painting, jako byl Louis Morris nebo Kenneth Noland, Žil Olicky nebo Anthony Caro, britský sochař. Já jsem si tady úmyslně vybral takové fotografie, kde vidíme tato díla v konfrontaci s divákem, kdy vidíme, že i tato díla pochopitelně musí přijít do kontaktu s publikem. A přišel jsem, když jsem si to na poslední chvíli ty obrázky připravoval, na takovou zajímavou věc, že najdeme spousta obrázků, kde vidíme konfrontována vrcholná díla modernismu s diváky, ale je extrémně těžké najít fotografii minimalistických děl, kde by byl divák. Jo? A kdy vlastně ta fotografie, nebo ten fotograf vlastně hraje roli toho diváka, který je tak zabrán do toho vnímání toho díla, který je vlastně součástí té dvojice, které to dílo vůbec uvádí do stavu existence, vztah já a umělecké dílo, že kdyby se tam objevila postava nějakého člověka, tak vlastně ten efekt by byl zkažen. Nevím, jestli si to už někdo všimnul, ale možná to stojí i za nějakou hlubší analýzu. A
Tím dalším vlastně efektem, aby jsme se vrátili ještě k tomu názvu toho eseje Umění a objektovost, tyto prvky literalistického, minimalistického umění potom vedou k tomu, že to, co minimalisté dělají, vlastně nejsou umělecká díla, ale objekty. Jo? Nebo díla, která jsou nadána silnou mírou objektovosti. To znamená, že to dílo ožívá až v tom doteku s divákem, jinak je to obyčejný objekt. A to je právě vlastnost, která podle Michaela Frieda modernistickým uměleckým dílům chybí, protože ty tu objektovost odmítají a nejsou jí nadány. A už v tomto eseji z roku 1967 se objevuje poznámka o tom, že modernismus v tomto pojetí navazuje na antidivadelní tradici, kterou Michael Fried sleduje až k samotným počátkům modernismu, či dokonce ještě před samotný modernismus, k Denisi Diderotovi, francouzskému kritikovi a filozofovi. Jenom úplně na závěr bych zmínil poslední větu z eseje Umění a objektovost, která dobře ilustruje ty rétorické schopnosti Michaela Frieda a určitý až náboženský zápal, se kterým tento fundamentalistický modernismus obhajuje. Ta poslední věta zní: prezence je milost. Michael Fried na konci 60. let dokončil svoje vysokoškolská studia. Vlastně ten esej je z doby, kdy byl ještě studentem, bylo mu 30 let. Jeho disertace se zabývala Eduardem Manetem a do velké míry se stáhl z kritického pole, vlastně úplně přestal psát kritiky současného umění a začal se naplno zabývat historickým projektem genezí moderního umění, kdy vlastně sleduje umění. Jo, ještě tady jedna krásná fotografie, kterou se mi povedlo najít, kdy v muzejní instalaci máme dohromady dílo Kennetha Nolanda a Donalda Judda, takže v rámci jednoho prostoru máme minimalisty a modernisty, prostě ten protiklad, který Michael Fried pečlivě buduje, že jedno je umění, druhé není umění, jedno má hodnotu, druhé hodnotu nemá. A tady to prostě vidíme o pár desetiletí dál prsknuto do jedné instalace, znivelizováno do jednoho prostoru, do jedné místnosti. A tím prvním výsledkem této snahy po hledání historických kořenů témat, které se objevily v současném umění v 60. letech, představuje kniha Absorpce a divadelnost, kde opět Michael Fried zde hledá nebo se zajímá o vztah mezi obrazem a divákem, což už bylo předmětem těch jeho předchozích kritických textů. Ta kniha je z roku 1980 a je hodně postavená na četbě zmiňovaného Denise Diderota, jednak jeho kritických textů k salonům a současně i k jeho textům, které se zabývaly divadlem, jako je jeho herecký paradox a další základní texty z této oblasti. A v Diderotovi on právě nachází to, formulaci antidivadelní tradice, kdy podle Frieda a podle Diderota se malíři v polovině 18. století snažili neutralizovat konvenci, podle které byl obraz něčím, na co se máme dívat. Co to znamená?
bylo viděno jako neupřímné, nebo bylo to viděno jako paradox, co si má vlastně počít zobrazovaná postava, která je na plátně. Má přiznat, že je sledována divákem obrazu, nebo má diváka ignorovat? A Michael Fried hodně rozebírá dílo Jean-Baptista Greuze, francouzského umělce. A vlastně ještě se musím vrátit opět k tomu názvu, kdy vlastně podle něj tento boj strategie, jak se s tímto paradoxem nebo s tímto fenoménem vypořádat, vyprodukoval dvě umělecké strategie. Jednou z nich byla absorpce a druhá divadelnost. Ta absorpce spočívá v tom, že umělci začali ve zvýšené míře zobrazovat postavy, které byly absorbovány do nějaké činnosti, takže nemohli vnímat to, co se kolem nich děje, to znamená ani diváka obrazu. Takže to jsou děti hluboce ponořené do četby, děti, které spí, lidé, kteří jsou tak vysíleni, že usly, lidé, kteří se modlí nebo jsou v nějakém vytržení, takže jim prostě věříme, že nevnímají, co se kolem nich děje a tím pádem nevnímají ani diváka stojícího před obrazem. Naš těch námětů, které přesvědčivě dokládají, že divák před obrazem je ignorován, našel celou řadu a buduje vlastně takovou celou genealogii, tady je Chardin, kdy a nejrůznější strategie, jak tuto absorpci v obrazech najít. A protikladem této strategie byla strategie divadelnosti, to znamená, zobrazovaní lidé vědí, že jsou pozorováni a tím pádem se předvádějí. Předvádějí se divákovi před obrazem, protože dobře vědí, že se na ně někdo dívá. Tato linie uvažování pokračovala i v dalších historických dílech Michaela Frieda, které se zabývaly Courbettem a především Manetem, kdy u toho Maneta se dostal do takové zvláštní situace, protože když si vezmeme Manetova nejslavnější klíčová díla, tak jsou velice vzdáleny tomu efektu absorpce. Naopak, zobrazované postavy jsou v přímém kontaktu s divákem, s tím, kdo obraz pozoruje. A i když Michael Fried tu divadelnost považuje po vzoru Diderota za postup, který je špatný, protože do výtvarného umění zavádí výrazové prostředky divadla, tak se musel vypořádat s tím, že jakoby tu strategii divadelnosti najednou Manet používá. A možná takovým alibistickým krokem z tohoto problému pro něj bylo, že vlastně tvrdí, že v Manetově době došlo k silné krizi antidivadelnosti, takže přítomnost diváka už nemůže být popírána a proto se ty Manetovy figury dívají na diváka před obrazem, ale způsobem, který divadelní není. Nebudu zabíhat do přesné argumentace. Velice zajímavou knihou Michaela Frieda byla antologie jeho kritických textů, která se jmenovala Umění a objektovost, která vyšla v roce 1998. A kromě toho, že shrnuje ty jeho klasické texty, tak je opatřena 80-stránkovou předmluvou Michaela Frieda k vlastnímu dílu a k vlastnímu uvažování, kde je docela zajímavé se podívat na to, jak se po 30 letech dívá na svoji práci. A i v tom roce 1998 je zjevné, že on se
nechce a nebude zabývat uměním postmoderním nebo uměním konceptuálním, protože prostě z pohledu modernistického kritika, teoretika umění považuje za slepé rameno, za způsob umění, které rozbujelo způsobem, který on v tom roce 1967, kdy před divadelností a minimalismem varoval, že se podobným způsobem rozšíří dál. Současně v té předmluvě docela zajímavě a paradoxně se Fried brání tomu, aby jeho kritické dílo, to znamená umění a objektovost, bylo vnímáno v nějaké argumentační kontinuitě s jeho historickou prací. I když vlastně ten základ je stejný, tak on se proti tomu silně staví. Dál trvá na tom, že minimalismus se zabývá okolnostmi, za který se divák setkává s uměleckým dílem, a dál rozvíjí ty myšlenky, kdy vlastně podle něj se umělecké dílo stává nerozlišitelným od okolností běžného života. Co pro něj představuje vlastně problém, něco, co je součástí avantgardního uvažování celého 20. století, tak to pro něj se vlastně vymyká z toho modernistického způsobu uvažování, tak jak se rozvinulo ve Spojených státech po druhé světové válce. Že on na jedné straně vnímá modernismus jako zastánce kvality výtvarného díla a na druhé straně vidí postmodernismus, které vůbec nelze kvalitativně hodnotit, protože je podle něj postaveno na zajímavosti, na tom, že nemá nějaké vnitřní kvality, které by byly součástí toho díla, ale pouze vyvolává určitou zajímavost tím způsobem svého aranžování. Minimalismus podle něj válčí s uměním jako takovým a dále umění degeneruje, pokud se jakýmkoliv způsobem zblíží s divadlem. Divadlo je korupce umění. A svým způsobem byla potom překvapující další kniha Michaela Frieda z roku 2008. Jejíž název bychom mohli přeložit jako Proč na fotografii, co by umění, záleží víc než nikoliv předtím, kdy on v díle fotografů, kteří začali pracovat kolem roku 1980 a současně i umělců, kteří do dneška patří k významným současným umělcům jako Cindy Sherman, Jeff Wall a další, nachází ten stejný problém, který sledoval už od rokokového umění přes 19. století až po modernismus, a sice ten problém vztahu mezi uměleckým dílem a sledováním uměleckého díla. A tyto fotografové, Jeff Wall, Cindy Sherman, která je podle něj příkladem umělkyně nebo umělce, který se předvádí, protože ví, že je sledován, nebo Jeff Wall, kde vidíme, toto je jeho fotografie ze série Diváci kina, nebo další díla, která jsou postavena na kontaktu mezi uměleckým dílem nebo osobami, které jsou součástí uměleckého díla, a pozorovatelem, které tak hezky vlastně souvisí s tou tradicí. Podle něj nejsou předmětem kritického hodnocení, protože podobně jako u toho Maneta, podle něj jenom prozrazují vědomí tohoto základního fundamentálního problému výtvarného umění posledních desetiletí. A tato díla, i když fotografie Thomase Rutha nebo Thomase Struta nejsou nadány divadelností, i když nepoužívají tu strategii absorpce. To je vše. Díky Tomášovi za jeho příspěvek. Máme teďka zhruba
10 minut na diskuzi, na vaše komentáře, tak můžete ptát. Já možná teda, než někomu předám nějakému dotazu, nebo letos čeho vás a předám mikrofon, tak bych se zeptal sám. Mně přišlo, nebo spíš bych se zeptal na tvůj názor, mně vždycky přišlo u toho Frida takový trochu neupřímný s tím úvodem k tomu jeho antologii textu Art and Object, jak tam říká, že chce odlišovat tu svoji kritickou práci od té historické. Připomíná mi to trochu, jakoby Greenberg v modernistické malbě říká, že on nehodnotí, on jenom popisuje objektivní vývoj. A tady jak mi přijde, že se to zopakuje, že Fried prostě řekne, že nebo víceméně naznačuje, že ta historická práce, to je prostě popis toho, jak se to objektivně vyvíjí, a pak je jeho kritická práce, ale ve skutečnosti to úplně není ten kontinuální činnost, že jo? Mně to prostě přišlo takové upřímně, nevím, co jsem tam myslíš. Ano, tyto prvky bychom tam mohli najít, ale na druhou stranu on je vlastně tím svým stylem psaní velice přesvědčivý, nebo je velice snadný vlastně propadnout těm jeho argumentům, obrovský erudici a tomu zápalu, který v tom textu je a který se projevuje i právě v těch historických pracech, jo, což je možná to, na co ty narážíš. On sice říká, já jenom popisuju, jak to bylo roku 1780, nebo já jenom popisuju situaci, ve které se Manet odstl v roce 1863, ale už vlastně těmi stylistickými prostředky je prostě jasný, že on prostě fandí té antidivadelní tradici, považuje ji za hodnotnější než za tu druhou, což je prostě výsledkem toho jeho modernistického uvažování, které se formovalo už v těch 60. letech. Já bych jako daleko méně upřímný viděl ten jeho vztah k současné fotografii, který se teda formoval v několika posledních letech a který je stejně jako u těch modernistických autorů do značné míry formován vlastně přátelstvím s těma jednotlivými autorama, kdy oni jsou s Jeffem Wallem velký kamarádi, jestli znáte Wallovy texty. Já si trošku nedokážu představit, jak a o čem se tyhle ty dva baví, ale najednou on vlastně používá podobný kritický aparát k tomu, aby Walla pochválil, ale možná podobnými způsoby on potom v minulosti kritizoval minimalisti, že ničí a degradují umění. Jo? Že tohle to mi přijde trošku účelové, nebo ta knížka není příliš přesvědčivá mezi námi, jo? Když se to srovná s tím celkem té jeho tvorby. Tak jeho všichni nesnášeli, to bylo stejné jako s Greenbergem. Od určitého okamžiku, kdy i vysloveně řada kritiků nebo autorů, kteří psali už v 60. letech, tak si z něj i dělali legraci nebo ho parodovali, jako Robert Smithson si prostě dělá srandu ze stylu Michaela Frieda, když popisuje věci, které vidí na obraze Maurice Louise, který nikdo jiný nevidí. Byla to do velké míry i vlastně generační záležitost a myslím si, že možná je to i jeden z těch důvodů, proč se od 70. letech stáhnul z aktivní kritiky a začal se zabývat tím historickým projektem. On se potom teda k té kritice vrátil, kdy do dneška občas napíše nějakou kritiku, která se zabývá buď současnou fotografií nebo monochromní malbou, ale myslím, že už taky ta nenávist vůči němu není tak vyhraněná. Mě by zajímalo,
památku nebo dokonce vyhledávání menšího prostoru, aby se ta díla patřičně působila. Je to to někde? No, rozhodně to pro něj není zdrojem pro nějakou kritiku. To je, to se spíš opravdu jedná až o nějakou víru, o vlastně nějaký myšlenkový fundament, který je nespochybnitelný. On nikdy nespochybnil svoje kritiky a své uvažování ze 60. let a dál považuje tyto malíře a malíře, který pokračují v jejich duchu, za to nejzajímavější umění, který 20. století vyprodukoval. Ještě měla jednu otázku. Jestli někdo rozvíjí tu myšlenku antidivadelnosti, jestli s ní někdo pracoval dál, nebo to úplně jako odmířilo. Myslím, to je to dvojici. Moc ne, a Fried si na to i trochu stěžoval, nebo stěžuje v některých svých textech, že on taky nemá problém se někdy občas pochválit, tak on prostě psal, když jsem napsal umění a objektovost, tak to všichni kritizovali, ale všichni souhlasí s tím, že minimalismus je divadelní. A já jsem byl první, který s tím přišel. Ale ano, všichni s tím souhlasí, že v minimalismu se objevují prvky divadelnosti, respektive je to dáno i prostě personálně lidi typu Roberta Morrise měli praktickou zkušenost s divadlem nebo s prací pro jeviště, ale že by někdo pokračoval v tomhle, v té rozvíjení úvah o tady tom vyhraněném dvojici pojmů, to tím si nejsem vědomý.